Milí diváci, já vám přeji krásný den a zdravím vás už konečně tady z výstaviště v Kolíně nad Rýnem. V minulém videoblogu jsem vám tak rychle nastínil, co si dneska v tento den tady na výstavišti zahraji, ale měl jsem možnost se ještě zahrát dvě hry, o kterých jsem nehovořil, a těmi začnu, protože jsem si vyzkoušel jednak Forza Horizon 4 a taky, jak můžete vidět, Assassin's Creed Odyssey. Forza Horizon 4, vezmu to jenom rychle, měl jsem poměrně krátkou ukázku k dispozici, ale o to byla bohatší, protože jsem si mohl vyzkoušet hned všechny 4 roční období. Nebudu vám tady popisovat jednotlivé zážitky, o tom se rozepíši podrobně v textových dojmech, které najdete v příštích dnech na alza.cz, ale co bych vám chtěl říct, pokud vás Forza Horizon 4 nějakým způsobem zaujala, tak vám mohu s klidným srdcem říct, že je to Forza Horizon 3 na steroidech. Všechno je větší, lepší, bohatší a především krásnější. Hra vypadá naprosto fantasticky a ta volnost je ještě pompéznější. Nejsou ve hře vlastně žádné hranice. Nezastaví vás žádný plot a dokonce zvládnete porazit i menší stromy. Forza Horizon 4 bude bez pochyby královat arkádovým závodům letošního roku. Pokud bych je měl porovnávat s The Crew 2, tak tato arkádová záležitost od Ubisoftu, přestože má svoje klady, prohraje na plné čáře. Hned potom jsem si vyzkoušel Assassin's Creed Odyssey, opět ukázka nebyla nějakým způsobem extrémně dlouhá, ale co je zásadní, pokud máte strach, že Assassin's Creed Odyssey bude velmi podobné s Assassin's Creed Origins, tak vám bohužel musím přitvrdit, že tomu tak opravdu bude. Jakmile jsem vzal do rukou ovladač, okamžitě jsem si na vlastní oči i ruce potvrdil, že jednak ovládání je samozřejmě prakticky na chlup stejné, to by nebylo zase až nic špatného, ale autoři se nebáli, doslova říkám nebáli, nebylo jim to hloupé použít určité grafické asety, prvky, dokonce i zvuky. Po dokončení mise se vám přehraje zvuk naprosto stejný jako v Assassin's Creed Origins, že jste úspěšně dokončili daný úkol, což už hraničí trochu s tou falostí a je pouze na nás hráčích, jestli budeme tolerovat nebo ne. Měl jsem možnost vyzkoušet si bitvu na moři, i tady bohužel je podobnost velmi obrovská s tím, co jsme si mohli vyzkoušet v Assassin's Creed 4 Black Flag. Na druhou stranu vlastně na tom není úplně nic špatného, protože po těch námořních bitvách jsme dlouho volali a tady je konečně máme. Prakticky jediný zásadní rozdíl je v tom, že ty bitvy probíhají na poměrně bližší vzdálenost, protože samozřejmě děla jsou tatam. Aktuálně budeme střílet střípů a házet kopí, ať už obyčejná nebo ohnivá, a právě díky tomu se ty jednotlivé souboje budou odehrávat na menším prostranství, respektive prostranství bude samozřejmě stejně velké, ale musíte bojovat více, takzvaně loď na loď. Více se o Assassin's Creed Odyssey opět rozepíšu v textových dojmech, bude toho, myslím si, hodně. Musím říct, že co mě na druhou stranu potěšilo, tak jsou právě dialogy a různé větvení příběhu, což beru jako velký posun v hratelnosti a celkově v řádu všech změn, které Assassin's Creed Odyssey bude mít. Já doufám, že těch změn bude víc, protože pokud by jich nebylo tolik, jako doufáme, tak tento díl, jakkoliv bude dobře provedený, asi schytá velkou kritiku. Z těch slibovaných her, o kterých jsem hovořil v posledním videoblogu, jsem si zahrál právě Mutant Year Zero. Jak jsem avizoval, je to v zásadě klasická tahová strategie a jak mi sami autoři při hraní řekli, pokud jsem hrál XCOM, tak tady budu jako doma. A je tomu opravdu tak. Hra vlastně má takové dvě pomyslné části, podobně jako třeba Kingdom Battle s Mariem a Rabbids od Ubisoftu. Je tam nějaká průzkumná část, kdy prozkoumáváte okolí, hledáte různé součástky, herní měnu, sbíráte zbraně a pak samotné souboje. Tyto dvě části od sebe ale nejsou nějak odděleny. Jakmile v té průzkumné části spatříte nějakého nepřítele, tak se hra nepřepíná do toho, řekněme, taktického režimu, ale máte čas a možnost rozmístit si svoji trojici bojovníků různě po mapě takovým způsobem, aby jejich poloha co nejvíce vám pomohla v poražení nepřítele, který je opět také mnohačetný, a stiskem tlačítka dojde k přepadení, kdy už se hra přepíná do toho klasického čtverečkovaného taktického režimu
a my si vybíráme z jednotlivých kroků, jestli zautočíme, budeme se pohybovat po mapě, uděláme nějakou taktický manévr a podobně. Co považuji za největší klad hry, tak je určitě vizuální zpracování, respektive poměrně originální grafický návrh, zejména postavy. To je něco, co v rámci žánru bude nového, a já ale doufám, že toho bude Mutant Year Zero nového podstatně více, protože pouze to grafické zpracování nebo nějaký vizuální styl, chcete-li, by bylo málo, a já jsem za necelou hodinku hraní bohužel v této hře nic extrémně originálního nenašel. Na druhou stranu, hra rozhodně není špatná, je velmi zábavná, hraje se dobře, taktické souboje jsou opravdu taktické, hrál jsem na nejlehčí obtížnost a i tak jsem měl co dělat, přestože s tímto žánrem mám poměrně bohaté zkušenosti. Takže zatím Mutant Year Zero vypadá jako taková zlatá střední cesta, která vás ničím nezarmoutí, ale vlastně nějak zásadně nepřekvapí. Opět textové dojmy v příštích dnech na lza.cz. Poslední část dnešního videoblogu už natáčím z jiného místa a o několik hodin později, protože jsem se musel přesunout. Čas mezi jednotlivými schůzkami je velmi krátký, anebo na sebe dokonce různé prezentace přímo navazují, takže na tyto vstupy nemám úplně mnoho prostoru, ale přeci jen se vám musím přihlásit ještě s jedněmi rychlými dojmy, protože jsem měl možnost zahrát si na rovné 2 hodiny velmi zajímavou adventuru, detektivní adventuru Call of Cthulhu. Ta je zpracována podle stejnojmenného díla od spisovatele H.P. Lovecrafta, takže pokud máte v srdci tohoto spisovatele nebo přímo toto dílo, tak rozhodně neuděláte s touto detektivní adventurou chybu. Za sebe musím říct, že to byly nejrychlejší 2 hodiny, co jsem dneska strávil hraním, protože mě hra neuvěřitelně pohltila. Já už jsem loni tady absolvoval prezentaci a letos jsem si mohl část, kterou jsem loni pouze viděl, letos jsem si ji mohl zahrát a vyzkoušet. A opět se mi potvrdilo, že ty úkoly, které máte a problémy, které řešíte, se mnohdy dají vyřešit a absolvovat hned několika způsoby, takže jsem v podstatě tak z 1/3 hrál úplně jinou hru, než jsem tady loni viděl. Ale co je absolutně nejzajímavější, je právě příběh a ponoření do něj. Objektivně musím říct, že ovládání není úplně tak komfortní, jak by mohlo být. Stejně tak vizuální zpracování zkrátka nebude asi dosahovat kvalit 3Ačkových her, ale co se týče právě příběhu, ponoření do příběhu a jeho způsobu vyprávění, i to, jakým způsobem ho ovládáte, v tom bude Call of Cthulhu opravdu patřit asi mezi to nejlepší, co si v rámci žánru budeme moci zahrát. I na dojmy z Call of Cthulhu se můžete těšit, vše uvidíte na alza.cz. A jak už vidíte za mnou, výstaviště je prázdnotou, mě tady už asi za chvíli vyhodí paní uklízečka, takže se mějte krásně, zůstaňte s námi a těšte se na další vlogy a na další články. Ahoj.